Rozsáhlá modernizace jednoho z největších výrobců cukrovinek v České republice, společnosti Candy, se uskutečnila ve výrobním závodě Candy v Rohatci, nedaleko od Hodonína. Investice se týkala nové technologie chlazení. Ten návrh vycházel z toho, abychom postavili strojovnu chlazení co možná maximální spolehlivostí, což je základ pro tuto výrobu, neboť zde probíhá nepřetržitý 24hodinový provoz. Zdrojem chladu jsou zde navržená tepelná čerpadla, respektive chladící agregáty od naší společnosti Mastertherm. Nachází se zde 11 zařízení, které jsou rozčleněny do 3 základních okruhů. V prvním chladícím okruhu byla instalována 2 zařízení. Aquamaster 90 inverter s plně modulovaným výkonem, která zajišťují chlazení v teplotním spádu plus minus 2 stupně, což ve výsledku znamená ledovou vodu. Další okruh pak napájí zbylou technologii v teplotním spádu 15 na 18 stupňů a třetí okruh je zdrojem chladu pro vzduchotechniku a ten běží na spádu 12 na 6 stupňů Celsia. Všechna zařízení, která jsou ve výrobě instalována, pracují ve výkonových kaskádách a celkový chladící výkon strojovny přesahuje 600 kW. Účinnost chlazení dosahuje nebo přesahuje hodnotu 4, což znamená, že spotřeba elektrické energie tvoří méně než čtvrtinu vyrobeného chladu. To je poměrně vysoká hodnota. Jednou z preferovaných vlastností strojovny je využití odpadního tepla. Odpadní teplo je prioritně směřováno na zpátečku vytápění celého výrobního areálu a teprve teplo, které není možno uplatnit v areálu ani pro vytápění, ani pro ohřev teplé vody, tak je mařeno na venkovním suchém chladiči. Objem tepla, které je vráceno do technologie pro vytápění, tvoří 3900 gigajoule, což přepočteno na peníze pro investora znamená zisk řádově 1 400 000 korun ročně. Zároveň s těmito hodnotami se strojovna vyznačuje vysokou účinností chlazení a spolehlivostí jednotlivých součástí i při 24hodinovém provozu. Dalším důležitým prvkem je nízká míra hluku a vibrací. My stojíme v této strojovně a je vidět, že zde panuje relativní akustický komfort a za zdmi této strojovny není slyšet vůbec nic, což ve srovnání s běžnými komerčními chillery představuje veliký pokrok. Součástí celého systému Mastertherm jsou i jednotky maření tepla, umístěné na střeše budovy. Jsou to jednotky, které vlastně v určitém okamžiku technologie vyprodukuje přebytečné teplo, které nejsme schopni už pouštět do míst, kde ho za běžného provozu potřebujeme. Proto jsou tady nainstalované ty jednotky toho maření tepla, kde to teplo vlastně přefoukneme a vyfoukneme v podstatě přes chladiče do prostoru. Montáž celé technologie ve společnosti Candy trvala zhruba 3 měsíce. Prvně se dělají vlastně základ, to znamená strojovna, srdce celé technologie. V návaznosti na to se dělají veškeré rozvody do výrobních hal a jako třetí část se vždycky dělají tady ty venkovní práce, to znamená tady ty jednotky toho maření tepla. Veškeré tady tyhle věci, když se podíváte doleva doprava, jsou to obrovské komponenty, všechno se musí sladit s jeřábovou technikou, všechno se dává na střechu vlastně pomocí těch jeřábů a je to vždycky operace, která je z celé té technologie nejsložitější na doladění vlastně veškerých prvků. Strojovna Mastertherm zajišťuje chlazení a odvlhčení ve 3 různých okruzích výroby, kdy každý z nich vyžaduje specifické podmínky. Každá ta část ty technologie jako takový spotřebovává určitý nízkopotenciální chlad, který je potřeba v dané technologii připravovat. Zatím veškeré ty místnosti jsou klimaticky upravované
tak, aby byla udržena jednotlivá teplotní a vlhkostní pásma v daných předepsaných režimech, které jsou potom dokazovány i hygieně a jednotlivým auditorům, které je potřeba udržet tak, aby ten produkt měl správný parametry. Průmyslové chlazení, použité ve společnosti Candy Sweet Factory, představuje technologicky vyspělý a technicky progresivní systém. Ten adekvátním způsobem reaguje na současné požadavky na úspory energie v průmyslu a ukazuje další směr vývoje v oblasti technologie chlazení a zpětného získávání tepla.